a dneska tady dělám takovou předkafelu tamhle v Michalově. A o čem to dneska bude? Bude to o tom, že vlastně framework, který používáte, předpokládám, že to jste většinou netaří, tak je to jenom nástroj. Jo? Jako každý nástroj se dá použít špatně. Pilou si můžete přesnout ruku a ta pila za to nemůže. Můžete za to vy, že jste si tu pilu špatně použili. Prosím vás, budu tady ukazovat nějaký případy, kdy nějaký mizer se vlámal, někam kam neměl. Je to o tom, že to není namířený útok na někoho konkrétního nebo něco takového, jde o to, že jsme lidi, všichni máme dvě ve nosu, jednou utekám. A děláme chyby, máme termíny, máme limity, jsme ve stresu, ty chyby se dějou. Tak, když nějaký mizer se zaměří a začne koukat na ten váš web, tak typicky jedna z prvních věcí, co může udělat, je spustit nějaké programy, které prochází ty vaše weby a zkoušet adresy, které jsou velmi často nějakým způsobem používané pro špatnou práci. Například někdo zveřejní SQL, který chce někomu poskytnout na chvíli ke stažení, nebo ho má špatně udělanou adresářovou strukturu a vyskytuje se tam. Najde mizer, tam najde přístupové údaje pro administrátora, výchozí a šup, je tam. Nebo najde cestu, která zase svědčí o tom, že ten, kdo použil ten framework, nedodržoval nějakou základní nebo doporučenou adresářovou strukturu toho frameworku a najde prostě cestu, která je. Prosím vás, programy. Souhrn těch programů najdete potom v posledním slajdu, tam najdete i software, který prochází tyhle ty doporučené adresy, jejich asi 600 počítám. Tady jsem dostal jednoduchý nástroj, který dělá podobnou věc, nedělá takový množství, ale určitě si můžete zkusit, vyzkoušet. Plus jsou tam nějaké neschválené requesty, které přidávají právě info a nějaké nete cesty a podobně. Můžete zkusit. Další věc, na kterou se mizera zaměří a bude koukat, tak může být, samozřejmě každý mizera má jiný postup, no, ale může být to, že se zaměří na tu vaši infrastrukturu. Vlastně to předtím byla nějakým způsobem špatně vystavená záležitost, tady to je o infrastruktuře. Použije nějaké nástroje, pomocí kterých se podívá, jaký máte subdomény, jestli na tom běží Apache, jestli na tom běží Nginx, prostě snaží se zjistit o tom vašem systému co nejvíc. A může zjistit, že třeba používáte dev doménu nebo nějaký ekvivalent a nechali jste tam prostě zapnutý debug mod. Pak vám ukážu, jak z debug modu se dostanete tam, kam chcete. Opravdu hladinka je v tomhle tom nekompromisní a docela dost vám odhalí. Nějakým způsobem můžete najít githeady, ty budou v následujícím slajdu. Co se mi podařilo najít, tak jednotlivý DNS záznamy do lokálních počítačů těch vývojářů. Takže vám jde, zapne si kontejner, tela, koukáte. Cancel, kde po nějakým portem, koukáte na to samý. Jednou jsem dokonce zažil z toho, že tam nic nebylo ráno, byl tam až večer, to byl domácí počítač. Takže na tohle to si dávejte pozor. Doporučení, nevím, asi bych to nějakým způsobem dal na jinou doménu, než to tam těžší čeká. Pokud byste to chtěli, ideálně to samozřejmě nedělat, chránit se cookies přes ty debug mody, přes cookies a podobně, ale je to jedna z věcí, které byste si mohli u sebe prověřit na svých projektech. Nestačí jenom váš web, procházejte všechny ty projekty. Pokud to je instance 1, tak to máte jednodušší, a pokud prostě vtekáte weby jako baťacečky, tak opravdu si vidíte nějaký seznam všech svých projektů a pojďte si to. Tohle je krásný souka projektů, který Vláďa, nevím, realizoval. Moc krásná věc. Pokud jste byli v jeskyni a nezaregistrovali jste to, tak existuje stav, kdy můžete vlastně za vaším webem, no tak, když nemáte správně nadržený nějaký vystavovací proces nebo prostě došlo k nějaké chybě, tak se vám může stát, že na vaší adrese doména almeno.git bude možno, bude vystavený git a vy si můžete zkrátka jenom šipce vykonovat. Jsou tam hesla, jsou tam SSH klíče, je tam historie s těma heslama, to, že to teď máte, to je moc hezký, když to máte historii.
jsou tam FTP přístupy, API klíče, Bitcoinu a podobné šílenosti. Co se Vaťkovi povedlo? Řekl si, fajn, když tohle ta zranitelnost je, tak pojďme o tom říct lidem. Měl tam tuším jednu miliardu nebo dvě miliardy doma, jak jsem to zredukoval, ty, kteří prostě byly evidentně jenom obslužený a podobně, neodpovídali a podobně. Našel 230 milionů webů. Všechny ho skenoval, jestli tam ten GitHub je. Zhruba 400 tisíc z nich bylo nějakým způsobem postižených, tam ty GitHub byly. Dal si to práci, že těch 400 tisíc pršel, podíval se na ty maily, které tam byly. U těch vývojářů vyházal nesmyslný blbosti, nějakým způsobem je obeslal a nahlásil to těm lidem. Byl nějakých negativních odpovědí, na které jsem to já osobně hodně alergický, ale když to nějakým způsobem ustál, tak byl samozřejmě pozitivní opasy a opravil 150 tisíc webů. Respekt. Mým tempem tohle dokonce života udělal pro milé. Opravil respekt, moc krásné číslo. Mimochodem, našel tam nějaký množství českých webů. Já jsem si řekl, fajn, nějakým způsobem se zkusím, tady máte pak článek, nějakým způsobem jsem to zkusil, to číslo moc neklesá. A když ho zkombinujete s nějakýma takovýma dle věcma, tak si můžete dostat ještě na větší číslo. Možná by pak stálo za to nějak zkusit. To. Tak. To je k těm bitům. Dejte se na to pozor, opravdu si zase dejte si škálu všech těch nějakých webů do nějakého textáku, nechte si to projít, jestli to tam prostě máte, nemáte. To byly útoky na infrastrukturu. Když se podíváme na další typy útoků, tak tohle to je, když útočíte na business. To znamená nějaká business logika. Děláte to, co ten, kdo se ten web zaplatil, nechce, aby se dělo. Například, když má web, který má sbírat kontakty, tak má sbírat kontakty. Tohle jsem našel, prosím vás, to není žádná moje práce, to je v nějakým fóru vystavení, jak se nám někdo prostě chlubil. O co šlo? Chceme na Česko, web, který má sbírat kontakty, kde prostě tam je ten pán, ale ta osoba, jakým se říká čau lidi, ale dneska jsem, já nevím, pohladil píska a chodí jim to na mailu, sbírá to kontakty. Někdo šel a všiml si, že tam existuje odhlásit e-mail a není to zabezpečený žádným hashem, žádným způsobem, je tam prostě jenom číslo, no tak logicky to číslo vzal. A navíc tam ještě e-mail toho hlášení byl. Už tohle to všechno, ta adresa není nikdo hledá, respektive ona fora funguje, ale v těch e-mailech už je úplně jiná cesta. No tak logicky šel, tady těch 33 tisíc lidí šel, tak odmazal, samozřejmě si ty e-maily napsal, zveřejnil, takže nejenom, že ty lidi jsou teď někde vystavení, že hele, já jsem ten, kdo něco, ale tak. Za tohle nemůžete. Za tohle může prostě programátor, který na to nemyslel, jo. Další věc, za kterou nemůže programátor, nemůže framework, je to, že se vám může podařit vyzkoušet, podařit dokončit objednávku se záporným košíkem. Tady jsem dal minus dva kusy, cena se odečetla, nějakým způsobem objednávka odešla, tohle je screenshot z e-mailu. Tady jenom pro zajímavost, když jsem dal minus dva, tak se cena vyminusovala, ale minus krát minus zůstalo minus, prostě jako něco se tam děje, ještě nechci vidět co. Každopádně zase věc, kterou nechce ten člověk, aby se dělá, a musí se ten programátor vyhlídat. Minimální množství, maximální množství, násobky jedný, nikdo si nechce koupit 1,00007 rohlíku, pravda. Co tam ještě může být? Samozřejmě validita a tak dále. To, na tohle všechno má ten network prostě nástroje. Chcete si to dopsat. Asi neexistuje způsob, jak nás, jak tomu předejít, takže prostě se to musí ten člověk vyzkoušet. Ještě bez dodacích metod, tohle je taky oblíbená část programátorů. Když máte dokončení objednávky, tak když to píšete v nějaký doktríně nebo něčem, tak tam máte objekt s tím se v košíku, objekt uživatele, objekt dodacích metod, objekt nějakých platebních metod, do toho vám tečou kupony se slovama a celý se to nějak jako vybrusli, aby ty závislosti byly tak, jak mají. A nešlo je odeslat prostě, protože prostě jako mix několika, tak to nebývá jednoduché. Určitě se ale ujistěte, že někdo nějakým způsobem není schopný vám tam odeslat prázdnej dodání. Někdo se to nemusí všimnout, může vám to poslat zadáno, jo?
nepřipočtou tam poštovní. Takže zase jedna z věcí je vyzkoušet to. Tohle mimochodem je v Magentu, už to je starší verze, ale tam taky framework. Tohle. Shopík. Našel jsem na netu, znáte to, když něco nekupujete, tak první, co hledáte svojový kód, našel jsem ho, plesk. A mu ho tam odečet, Leo. Chtěl jsem ho dát znova, a už neodečet. A zase mu znova zmizel, a už prošel. Se dvěma, se třeba, se čtyřma, jo, šup, a už jsem v mým svých položkách. Čemu tady muselo být? Podle mě muselo být tomu, že ta validace, jsou tam dvě různé validace. Validujte to jednou. Jo? Jedna validace vám to tam hodí a druhá, která kontroluje, nevím, jo. Proč je to nebezpečný? Nakoupím za 5000 a dvě položky si dám v mínusu, šup si to nemusí všimnout, došlo vám to. Klesá potom důvěra ve váš shop, u toho vašeho zákazníka. K tomuhle jsem nebyl schopný udělat nějaký screenshot. Myslím vás, byla nějaká služba, online videí, kde jsme se na ty kurzy, kde jste se mohl na dvě hodiny, když jste zadal kartu, tak jste mohl dvě hodiny se vzdělávat. Po nějakém čase tuhletu možnost odebrali, jestli protože se jim lidi registrovali pod novým mailem a prostě vzdělávali se na sebe podát dál a dál. Každopádně nic zavšeli a na frontendu nebyl. No tak mizera jde, podívá se na web archiv, tam si najde prostě tu akci toho předání do té brány, zjistí se, jaký vlastně byly ty klíče, odešle a ten modifikovaný formulář do té brány odešle, ono to projde. Myslím si, že to bylo tím, že když dáte dvě služby a souběry vaše, tak si ohlídáte, že se validuje. Když něco vyprší, tak to zvalidujete na obou. Tady si myslím, že muselo dojít k tomu, že tu bránu definují v nějakém webovém formuláři, někdo na to zapomněl, někdo to zapomněl odebrat, někde u té třetí strany a jenom to problém má to nějakým svém scale. Buď by to měl předtím, než to odešlo, ještě znovu validovat, nebo nevím. Jo? Každopádně tyhle ty věci se dějou. Další věc, nespodějte na to, je tam platební karta, no tak když nás ukradete, tak mu to stejně dodatečně ne. V Čechách máme anonymní SIM karty, nedohledají vás, když na to použijete bladelně, nebo budete to zapínat jenom v danou chvíli, když to potřebujete. To samé s anonymní platebníma kartama. Přijete na poštu, dáte 5 kg, stanete kartu, nikdo neví, že jste tam byl. Nikdo se vás nestojí. Tak, to bylo na business logiku. Pak je nějakým způsobem hádání nočního másla. Tohle to mi zavěděla mín často, než si myslíte. Je to většinou ta poslední možnost, ale chtěl jsem to tady nějak způsobem probrat. První co, tak se snažíte zjistit nějaký login versus heslo. Nechcete testovat 1000 kombinací tady a 1000 kombinací tam, prostě, protože je to milion. Chcete si aspoň jedno z toho odhadnout. Tady bylo to štěstí, ale já se k tomu ještě dostanu, že tady bylo vidět, že když tam dáte nějakou Kevinu, nebo vám to jednou řeklo, není jméno, takže jste použil nějaký jiný, který jste trefil a pak už jste hádal jenom heslo. Tady to, že napovídáte, to se zlepší uživatelský zážitek a obecně asi dobře, že to tam je. Nicméně pokud jste na stránce, která fakt slouží jenom pro vyložení administrátor, protože tohle byla nějaká editace nějakých přídavných blbosti, které nesouvisely úplně s tím biznesem, tak si myslím, že asi není úplně správně to ukazovat, ale uživatelský zážitek je přednější. Když se dostane do tohle stavu mizera, tak udělá to, že nainstaluje si v Ubuntu prostě výchozí program, hedera, nic tajného, a ten zápis je složitější, já jsem ho zjednodušil, ale prostě zavrnete hideru, řeknete, co to je za protokol, jaká je doména, dáte tu adresu, která tam má věc. Zjistíte si nejmy těch dvou, první, hej, a napíšete tam takovýhle, to je mělo. Tohle to špatné, za tou dvojtečkou, je to, co se hledá na té výsledné stránce. Když tam objeví slovo špatné, tak je to, není to špatné, není to validní. Hledá všechny, kde ty špatné nejsou. A samozřejmě zatím pak máte slovníkové heslo, ty jsou prosím vás bez problémů ke stažení, prostě 10 000, 100 000, 10 milionů nejčastější hesel. Jsou i regionální nebo národní varianty, takže pustíte to, počkáte si 10, 15, 20 hodin,
pokud tam nemají ochranu na tyhle ty kritické operace, což je častý, tak nějakým způsobem se tam můžete prolomit, pokud to heslo je v tom slovníku. Pokud používáte LastPass a nějaký prostě generování SL, máte jich tam 12 a nějakým způsobem, tak to je jedna věc. Efektivnější by mělo být to, že si budete logovat ty kritické operace, přihlášení, se tesla, nahrání na FTPání, prostě to můžete, jsou po každý jiný. A po nějakém počtu řeknete, hele, tenhle uživatel vypojil teď poslední pěti minutách hodně krát, hledej si ohráz při 10 minut. Člověk asi bez zubama při 10 minut, robot, 10 minut nic nedělá, a z toho, co trvalo 16 hodin, najednou máte třeba 10 let a na to se vám mizera vykašle. Tak. Jiný případ. Tady zaznělo od Ondy. Nějakým způsobem, jak správně zabezpečit ladinku. Když to uděláte špatně, budete spolíhat na informaci, kterou si vlastně pošlete. Kterou můžete podvrhnout prohlížeče. Tak se vám ta ladinka na tom webu může vesít. Mizer šel, tohle to číslo vzal, prohnal to zase nějakým tím seznamem, co jste viděli, a není to jediný případ. Koukněte se na to, jestli nespolíháte náhodou na nějaký takový stav. Když nastavíte ten debug mod, neměli byste spolíhat na to, je to dev. Musíte spolíhat na to, že to je neveřejný. Když to máte prostě lokálně na počítači, kam to nejde, fajn, můžete to nějak, ale prostě nejsprávnější postup je ten, který jsem tady viděl na to cookies. Nespolíhat na to, že je to kontejneru, tak tam na to IP adresu nemám, tak tam nějakou fucknu, ne, napadne to i mizeru. Tak. Mizera jde, pojede si, co tam má všechno za zajímavé adresy, importy, exporty, kritické operace, no ale mimo jiný samozřejmě to admin. Fajn, podatele nemá nic, čím by jakoby škodil. Tak si zkusím vyvolat nějakou 404, tím, že naštíví adresu, která neexistuje, signy je špatně, protože tam měl být netadmin, lomeno signy, dostane nějakou hladinku a jdeme na to. Co tu vidím? Vidím tu nějakou IP adresu, zjistil jsem si, že je z UPS v Plzně. Jestli pojedu kvůli tomu do Plzně, připojím se na UPS, abych zjistil, jestli jako je to veřejná, hromadná pro celý Plzeňáky, nebo nějaká, to asi nepojedu. Zjistím, že tady je cesta nějaká divná, že vlastně celý ten projekt běží v nete, app, jo. Ale mimochodem, tohle není jako malý web, jo, to je prostě tým. Ta vývojářská firma se zatím není vůbec krát, to není jako práce to, že opravdu se to může stát komukoliv. Takže vidíte, že prostě ta cesta je zvenčí, my se zkouší, projde všechny neony, nic, bohužel, pro něj, pobudí pro ně, nenašel se nic. Projde environmenty, nebylo to tam. Tady pro mě použili to, co jsme tu dneska viděli, že ty environmenty se velmi odstěhují někam jinam. Za což děkuju, se mi bude moc hodit. V mým případě byste mě tam našli. Konstanty, pojedete si samozřejmě, se zbalíte soubory, koukněte se na strukturu, mizera tady se nenašel. Tak jdeme na ten admin. Podobný postup. Vyzkoušíte nějaký nesmysl, ta hláška byla ve všech případech neplatný přihlášení. No tak co, tak mizera si vytáhne konzoli a podívá se na dotaz. Hele, ten e-mail ten existuje, tady je, zapíše se 127 databáze, že jo, paráda, jsme féři. A že lokální provoz, někdo to zkoušel, dobrý, no, tak zkusíte se na tom webu napředku zaregistrovat pod něco, a uvidíte, že ten dotaz je jiný, on zjistí, že ten e-mail existuje, a pak nějakým způsobem testuje pro oprávnění, zjistí, že tam nemá právo a vyfakuje mi stejným způsobem. Každopádně už ví to lži. No tak co, tak se podíváte na, vyzkoušte ty e-maily, které vás napadnou, admin doména, zpráva doména a tak dál. Použijete na to tu hidu, akorát místo hesla prostě cpete nějaký text, který jste si připravili. Najdete to, no a pak jdete hidu na to. Neměl jsem to prvnost dotáhnout nějakým způsobem, ale takhle. Tak. Kritický operace. Další množina autoku. Asi to anglicky slučka nepamatuju, já vám řeknu. Ale v kostce. Jde o to, že když si mizer zjistí, jakým způsobem se například mažou články a ví, kdo je maže,
tak se pokusí to, může pokusit tu dotyčnou osobu donutit, otevřít nějaký web, kde tenhle ten obrázek spustí tu kritickou operaci. Z jiné domény spustí akci na vaší domény. Protože vy jste přihlášený, pokud se nevyhlašujete, tak ta akce se prostě provede. Nete všude v té dokumentaci píše, abyste ty kritické operace buď to dělali přes formuláře, komponenta, která prostě maže, tlačítko smazat má být prostě formulář, nebo můžete použít tady ten stáhnout si z GitHubu tady tu záležitost a ta vlastně přidá nějakou tady tu, která na všechny actiony přidá nějaký hash. Tím pádem ten odkaz pak prostě tady má nějaký zabezpečený hash generovaný nějakýma moderníma metodama a ten odkaz se neprovede. Tak, XSS-ko, tady si tý profesionál, že jo? To si netoufnu, na to jsem malý pán. Přicálky. Tak. A jenom tady potom otázka na tebe, ale to budeš, ty v té přednášce určitě řekneš. Prosím vás, zažil jsem stav, kdy někdo nějakým způsobem dáte tam tohle a on vám takhle jako honosně řekne, ty jo, hele, SSS-ko nepodporuju, má velký ego, tak mi to samozřejmě nedá, začnete zkoušet velký S, tohle, velký S, malý S a tak dál, to zrovna třeba neprošlo. Můžete zkusit poznat SVG obrázek s onloadem, těch metrik je víc. Tady zrovna prošel, teď mám okno, já to mám poznámce, dotaz, prompt, já to jsem prošel. Já zatím nevím, jak ho zneužít, ale neměli byste se hodnotit s tím, že to nějak jako validujete vlastními správně. Já to vám řeknu, Michal. Tak, není dobrý nápad. Série dobrých nápadů, špatných nápadů. Není dobrý sdílet stejnou databázi na dvou projektech. Můžete najít web, který má blog. Blog je na jiný subdoméně, ten je na WordPressu. Vymazaný web je na nete. A vy si všimnete, že v tom nete jsou kusy a odkazy do toho blogu. Jsou dvě možnosti. To udělali správně, použili nějaký API, v našem případě asi by použil nějaký SSL. Že to nete jde, co tak na SSL čtečku a vystaví tam ty odkazy a drží je v cache a platí. Nebo to udělali blbě a nějakým způsobem si udělali stejný uživatel databáze. V těch nástrojích na konci uvidíte v šedý zóně, kde jsou programy, které jsou přímo zaměřený na to, ale tady máš SSL, WordPress, OK. A on vám prostě řekne, ale tady máš, je tam stará verze, prostě je to černá magie, to úplně pro ty začátečníky, které jim tak nezajímá, co na tom je. A vypustne vám to prostě přístupy, přihlásíte se a už koukáte. Jo. Takže tak, není dobrý prostě sdílet ty projekty, když to není úplně nutné, pokud můžete použít API. Taky není dobrý nápad, když někde umožňujete uploadovat souboji, tak určitě ovlivňujte jméno souboju vy a určitě nevěřte tomu a určitě nevěřte konsorce. Na tomhle tom odkazu najdete některé úplně pěkné příklady. Je tam pár klíčových slov, které jsou tedy Google a na těch můžete se vyřádit a vyzkoušet si, co všechno vám to bude dělat, když prostě nebudete vy, kdo to učuje. Do ty složky upload. Tam upload, každý to má jinak, někdo má obrázky podobně. Ujistěte se, že váš webový server, když tam přistane jakýmkoliv způsobem, PHP soubor, tak ho nespustí. Když tam někdo napíše PHP info, tak tam musíte vidět, stringem ten kód, neměl byste prostě pustit a zavolat nějaký PHP interpretu. Nemám dostatek zkušeností, jestli se to dá dělat i pod jinýma koncovkama, každopádně takhle. Nemělo byste, prostě vejděte, že se tam nestane. Důvěřujte vzájemně obrázku. Na tom odkazu tady najdete i případy, že těch obrázků se dají vkládat věci, které nechcete. V každém případě byste měli vždycky udělat plátno, a do něj prostě hodit ten obrázek, zbavit ho lexifu, zbavit ho nějakých těch záležitostí. Úplně na tohle jsem viděl krásný video, když jsem vzpomněl jméno. Říkal, no teď to stejně děláte, stejně si ukládáte o tom obrázku. Velikost, ukládáte si výšku, šířku, nejčastější barvy, no tak si budete i ten exif. Nedávajte do toho souboru, na co? Proč ten exif, nebo jinak. Takže jsem, to byl můj případ, nějakým způsobem děláme paralitky, posílené na fotky a Mizera se tam pokusil
o to, že ty fotky byly vždycky velký. Já jsem prostě koukám, tak je 100% kvalita, tak já ji zmenším a tak dál. No já jim byl také koukám, proč? V Exifu se nacházel prostě 8-megový nějaký balas, který, a nechcete, že? Takže byl mě jenom šum, prostě touhá někoho zahltit, ale tak. Debug mode už jsme to byli několikrát. Nejde o to, jestli je vývojářský nebo ostej, nebo lokální. Protože opět jste viděli roman.domena. Ale o to, jestli je veřejně nebo neveřejně přístupný. To je první co. A druhá věc, opravdu šel bych tou cestou, používejte všude ten přes tu cookies. Když to budete mít venku, tak po přihlášení si můžete udělat nějakou action, nějakou událost, já vám to cookies nastaví, abyste si ho nemuseli pamatovat a pak ho uvidíte. Jo? Určitě to nedějte tak, že bude někde nějaká tajná deset, já vám to cookies nastaví, tak je špatně, až po nějakém přihlášení. Jo? Nebo teda ho pohlížet, že si to určitě nastavíte, když tohle budete pamatovat ten string. Jo? Tak, určitě není dobrý nápad nalogovat ty kritické operace. Po určitém počtu prostě přiznám. Když jsem se připravil na tohleto, tak jsem si všimnul krásného článku od Anthony Ferreira, kde vlastně píše o, že tě napadlo, že když porovnáváte dva řetězce, typické heslo, tak tím, že když tam řetězec je strašně moc krát, tak můžete detekovat, když tam pošlo řetězec. Pětí místný, šestý místný, sedmý místný a tyhle trvají menší čas než ten prostřední, tak vím, jakou má dílku. A pak můžu jít a posílat, protože ten to rovná se, nebo dvojitý rovná se, právěčku, testuje. Hele, je stejný, je celková délka v pořádku, jo. Je první znak v pořádku, druhý znak, třetí znak, jako to prostě. Že vlastně, když se dá ten útočník, ten mizer a hroznou práci, tak je schopný to heslo nějakým způsobem odhadnout na základě času. Neskutečná věc, spíš bych řekl akademická, ale tak. Každopádně těma kritickýma akcima to zabijete a NETE používá password verify, pokud si tohle to uděláte mimo, tak byste neměli používat roznáce a červenáce. Tak. Tady máme trošku invence. Tohle, přiznám na rovinu, je hodně můj problém. Tím, jak frkáme weby jako batě cvičky, tak se mi stává, že ty weby nějak se rozstarávají a roste tam technologický dluh. Tím, jak jsme... Neměl jsem tu energii na to, abych kontroloval, jestli mi každý programátor, který vleze do projektu, který je rok a půl starý, opravdu udělal pouze, kde prostě to vytáhnul na nejvyšší verzi. Nedělo se to, sám jsem to porušoval. Takže jsme si do toho deployovacího procesu, který je podobný tomu, co tady ukazoval Vondra, udělali to, že v rámci toho vystavování se podíváme, nastavíme, podíváme se na proměnou extra update, a porovnám si to, jestli to není náhodou starší než 30 dnů. A pokud je, no tak ukončím a vypíšu, hele, jaký se tam rozdíl. Takže když do toho projektu někdo vleze 14 dní, 3 týdny, tak pořád nic. Může udělat decoy compose update, tím pádem se zvedne to číslo, ale když to neudělá, tak mu to řekne, hele, na tom, jestli 30 dní nedělá. Jako, buď ty lásky a zkontroluj to. Zatím to testujeme, je to poměrně novinka v našem tomhle. Možná máte lepší metody, zkusili jsme to tímhle způsobem přímo přes Composer. Zatím mě to tady donutilo zvedat věcí. Jo? Tak, není dobrý nápad. určitě není dobrý nápad dělat zálohování na tom serveru s měrem BAM. Já tomu rozumím, děláte si patček, ten tam nainkudujete, doplňu dáte řádek a ten projekt se sám zálohuje. Ne? Je to jednoduchý, každý by to takhle chtěl, ale je to sakra blbý nápad. Proč? Když tam mizera nějakým způsobem se dostane, tak bych musel být aspoň, že zálohy a pak vám směřit ten dobře. Čemu taková záloha je potom? Postupáme opačně. Někde máte něco, co se do toho, ne do toho kontejneru, ale do těch připojených disků a připojených informací připojí, stáhne si je a se odpojí. Odsaď se nesmí nikdo ty zálohy dostat. Viděl jsem stav, že někdo zálohuje přes Amazon a VSko. Tam je to pěkně udělané, že může z toho ven.
může upgradeovat, ale nemůže mazat. Takže i když by vám to přeupgradeoval, tak si nás můžete stáhnout původní verzi. Tak taky zkusit. Není dobrý nápad mít privilegovaný kontejner, když všechno, co v něm pustíte, můžete pustit serveru. A poprvé mě napadá důvod, proč byste takový kontejner měl mít, pokud to není zrovna nějaký vystavovací docker a podobně. Tak, poslední, není dobrý nápad, nalogovat nečíslogy. To byl hodně dlouho můj problém. Můj profesní život se dělí na dobu před centy a po centy. Proč jsme na něj přešli? Protože jsme měli nějakých 200 webů, který prostě byly historicky každý jiná PS, jiné VS, kolikrát to sdíleli, prostě fakt peklo. Tak jsme si dali tu práci, že klienti to už platit nechtěli, nebo platili měsíční paušál, já to nechci, já to chci stejný. Takže jsme to prostě vzali a strkali jako do kontejneru. Na každý dali centry a v podstatě, když to přežili, postupně jsme nějak se upravovali. Je hrozně fajn, když vám volá klient, když vám přijde e-mail, že se klientovi nějaký fatal error, něco se mu nepovedlo, vy to čtete, už ten e-mail, a on vám teprve minutu potom volá, ty hele, mě něco nejde, jo, já vím, teď na to koukám, ale fixuji si to, nebo víte o tom problému, aniž by je to. Kromě centry jich spousta, já jsem nemal žádným zkušenosti, tady jsem někomu viděl přes monitor, že má i BAPS tam nějaký, tak doufám, že vyhraju a pokusím se ho vyzkoušet, ale určitě myslím si, že to chcete vědět, co se tam děje. Co mám tady? Jo, prosím vás, tohleto jsem taky stalo z pekce, nějakým způsobem jsem si vyvázal projekt, předám to klientovi, v čase nula jsem jediný escape, který tam byl, tak jsem nějak jasně ošetřený, měl jsem důvod, protože používám pro to nějaký kód od Google Analytics a nějaký jsem se nedal přepsat. Fajn, to byl čas nula. Utekl nějaký čas, přiběhli se lidi, odcházeli a nějaký kodem mi tam ten escape použil někde jinde. Doporučuji, dějte si test, který nejenom, že projde, že ve vaší složce není jiný PHP než ten index PHP, který tam má být. Kdyby tam náhodou někdo nějaký upustil nebo něco, že tam není SQL, tak si udějte test, který projde všechny na té souboje v tom vašem a hledá na escape a podívá se na nějaký seznam výjimek. O tomhle vím, ten jsem zabezpečil. Když vám tam nějaký kode dělá potom takovou žunáhnu, tak vy to předepově zjistíte. Pokud samozřejmě kode nebo rychlejší, nějakým se to ještě lepší, že se tam výjimek. Co to znamená, pak ještě řekne tamhle kolega. Prevence do útoku, tohle je dost dětinský, ale aspoň základ. V těch softwarech uvidíte něco, co vám pojde všechny URL na webu. Seřete si od nejčastější, od toho, který trvá nejdýl. A začněte pomocí nějakých nástrojů, a podobně. Zjišťovat, čím to je, cacheovat a optimalizovat. Takže když někdo bude chtít tu vaši službu stopnout, nebudeme pěchit na DDoS, ale zkusí jenom DOS, prostě to bude takový fatál, tak to bude jedna z věcí, který udělá, bude po těch, kteří jsou nejvíc zatížený. Prosím vás, to u toho hledání ten software testuje jenom nějakou frázi. Vyzkoušejte, když to slovo bude trvat nula nic, jedno slovo hledat, dvě slova budou trvat dvě nic, tři nic, tak při 15 slovek vám to opravdu můžou udělat takový bordel, že to testujte i u toho hledání nějakým způsobem logicky. Pověřte i ty kritické operace, jakože přidání zkušek a podobně, což vám ten software nevodne. Není to odkaz, tak vám to netestuje. Tak, tohle, to si můžete pak přečíst doma. Dícu z některých těch nástrojů, který nezadové můžu používat. Kali Linux je výborný, že si uděláte si distro. Tady koukejte, co tam všechno je. Programování, FSL a tak dále. Prostě je tam toho strašně moc. A sám jsem prošel pětinu, ani ne, 5%. A SQL mapko, když najdete prostě nějaký z URL adresy, že se je pouštět SQL, tak můžete, HIDU jsem vám ukazoval, ty programy si projdete. Tady dole jsou názvy těch, kteří jsou v šedé zóně pro ten WordPress a podobně. Co vše stojí za zvážení nebo za vyzkoušení, tak je určitě tenhle ten Apache. Funguje i nad Nginxem, je to nějaký nástroj, kam dáte doménu, kolik požadavků najednou, jak moc často vám on jde a prostě vám tam pošle 1000 lidí za sekundu, co to s vámi vaším jednou udělá. No, to je asi tak všechno, no, co jsem tady chtěl. Jestli někdo něco, ale nějaký dotaz.
Ale to možná takový doplněk. No, třeba k tomu cross-site request for chery ochrany. Je takový dobrý docela trik zablokovat na serveru všechny postpožadavky, které nemají v sobě referer, nebo že to není referer z vašeho webu. A vy samozřejmě, že to nemáte nějaký apičko, nebo není to web pro lidi, kteří jsou totálně posedlí z privacy a ten referer všude odstraňují. Ale pro běžné služby, to, když zablokujete už ze strany serveru, nemusí to řešit aplikace, může to řešit sám server, tak zablokujete všechny postpožadavky, které sobě nemají ten referer toho vašeho webu a tím odfiltrujete ohromné množství různých botů nebo různých tady těle z těch lidí, co se vám zkoušejí poslat obrázek ve phishingovém e-mailu, který něco udělá na vašem webu. Aniž byste to měli prostě tu ochranu. No, je potřeba jiných té aplikace taky, ale tohle se tomu může dost pomoct, když třeba nemáte úplně vládu na celou tu aplikací a můžete třeba... Tam ještě teda proti námět, v těch programech velmi často má sendy, jak se chceš prezentovat, jaký seš tu referer, velmi často to mají nastavení, ale ano. Jo, dá tam právě, takže to je referer, ta, ne, user agent, tohle referer, že jsem pořád na tom webu. Ne, takhle. Jsem seznam.cz, tak prostě všechny požadavky, které nejsou z domény seznam.cz, protože většinou v tom postpožadavku předchází nějaký formulář na tom webu, že už tu stránku jsem navštívil, už v tom postpožadavku je referer sám na sebe, já jsem na ten samotný web. Tak. Ono, to vám možná, nevím, jestli to před nás řekne Michal, existuje prostě přímo nastavení do Nginx repočů, který kde si to můžete vyhnutit, a přes, nemáš to, přestovat nejde, já myslím, že to Míša určitě zmíní. Tak. Tak.